Slavné léto. 1970 v Mexiku mistrovství světa, které nejen změnilo tvář světového fotbalu triumfem Velké Brazílie, ale také znamenalo okamžik, kdy se národ hrdě vznesl na úpatí pohoří Sierra Madre. V sezóně 1970 mexický národní tým uchvátil fanoušky po celém světě a napsal emotivní pohádku na domácí půdě. S generací talentovaných hráčů a solidním, ale zároveň chytrým obranným stylem nejenže poprvé postoupil ze skupinové fáze do čtvrtfinále, ale také se stal nezapomenutelnou součástí vzpomínek celé generace fotbalových fanoušků El Tri. Ozvěny a Mexiko 70 stále rezonují jako milostná píseň o odolnosti. Ale za těmito slavnými okamžiky na hřišti, za dunivým jásotem stadionu Azteca se skrývají hráči s vlastními jedinečnými osudy. Uplynulo 55 let a čas vryl do jejich životů různé stopy. Někteří i nadále dobývali nové výšiny v manažerských rolích, někteří si po odchodu do důchodu zvolili klidnou cestu a jiní museli svou cestu ukončit tragicky. Pojďme se ohlédnout za bouřlivou cestou hráčů, kteří tehdy tvořili duši mexické zlaté generace. Ignacio Calderón, přezdívaný El Cuate, byl srdcem a duší branky. Díky svým bystrým reflexům a neobvykle klidnému chování odehrál celých 360 minut turnaje bez jediného inkasovaného gólu ve skupinové fázi. V té době to byl v mexickém fotbale bezprecedentní výkon. Calderónův výkon ve věku 26 let prokázal jeho výjimečné dovednosti. Nebyl jen brankářem, ale také symbolem absolutního ujištění pro své spoluhráče. Pokaždé, když se mu podařilo zachytit skok, stadion Azteca propukl v ohromnou radost. Calderónova kariérní cesta po úspěchu na mistrovství světa v roce 1970 z něj udělala nesmrtelnou legendu klubu Guadalajara, Chivas. S týmem získal nespočet titulů a stal se idolem pro miliony mexických dětí. Po odchodu do důchodu se Calderón nezvolil náročnou dráhu trenéra, ale místo toho se zaměřil na obchodní a komunitní aktivity, přičemž si vždy udržoval image kultivovaného gentlemana. Jeho osobní život je docela naplňující, má šťastnou rodinu, tráví spoustu času péčí o své děti a vnoučata a občas se objevuje na akcích na počest mexického fotbalu. Nejpozoruhodnější je spojení mezi jeho rolí na hřišti a jeho skutečným životem. Zůstává tichým ochráncem a vždy s veškerou upřímností podporuje svou rodinu a blízké. Dnes, po odchodu do důchodu, si 81letý Ignacio Calderón užívá klidného života. Jeho cesta je důkazem jeho intenzivní lásky k fotbalu a neúnavného úsilí a svou loajalitou a oddaností nadále inspiruje mladší generace mexických brankářů. Javier Fragoso, známý také jako El Chalo, byl v roce 1970 skutečným smrtícím útočníkem Mexika. Ve 28 letech byl na vrcholu své kariéry. Disponoval impozantní gólovou schopností a neuvěřitelně agresivním herním stylem. Fragoso vstřelil rozhodující gól proti Belgii a poslal Mexiko do historického čtvrtfinále. Jeho výkon v tomto turnaji nebyl jen o gólech, ale také o nelítostné bojovnosti, kdy byl vždy přítomen v nejžhavějších místech a vyvíjel tlak na soupeřovu obranu. Po své slavné kariéře v roce 1970 pokračoval Fragoso ve své zářné kariéře v Americe, kde byl oslavován jako jeden z největších útočníků v historii klubu. Než se vrátil do vlasti a ukončil kariéru, strávil nějaký čas hraním v Kolumbii. Fragosův osobní život byl klidný a ponurý. Žil jednoduše, daleko od reflektorů a věnoval se tréninku mládežnického fotbalu ve svém okolí. Vždy věřil, že mu fotbal dal všechno a chtěl budoucím generacím předat ty nejcennější znalosti. Zdálo se, že obraz statečného válečníka na hřišti se v jeho životě zakořenil. Mimo hřiště byl Fragoso čestným a sebeúctyhodným mužem. Tato slavná a rušná cesta však náhle skončila. 28. prosince 2014.
Javier Fragoso zemřel ve věku 72 let v důsledku dlouhodobých zdravotních problémů. Jeho úmrtí zanechalo v srdcích mexických fanoušků obrovskou prázdnotu. Jeho odkazem nejsou jen jeho góly, ale také životní příběh plný houževnatosti a neochvějné loajality k národnímu týmu. Na mistrovství světa v roce 1970 byl Javier Guzmán základním kamenem obrany, kterého fanoušci přezdívali Calimán podle komiksového hrdiny. Ve 25 letech měl Guzmán mimořádnou fyzickou sílu a mimořádně bystrou schopnost číst hru. Odehrál celých 360 minut a sloužil jako nejspolehlivější obranná opora po boku kapitána Gustava Peñy. Guzmánův výkon na tomto turnaji prokázal neochvějnou odolnost. Byl ochoten využít své tělo k blokování silných střel soupeřových útočníků a za každou cenu chránit branku svého týmu. Po svém ohromujícím úspěchu na největším fotbalovém turnaji světa Guzmánova kariéra vzkvétala v Cruz Azul, kde se stal klíčovým hráčem generace, která během 10 let vyhrála 5 národních šampionátů. Byl symbolem pevnosti a železné disciplíny. Guzmánův skutečný život však čelil krutému, neviditelnému nepříteli – cukrovce. S touto nemocí vytrvale bojoval mnoho let, podstoupil řadu bolestivých operací, přesto si zachoval neuvěřitelně optimistického ducha. Mimo hřiště byl Calimán dobrosrdečný muž, vždy ochotný pomoci svým spoluhráčům a aktivně se zapojující do charitativních aktivit na podporu chudých pacientů. Spojení mezi jeho rolí obranného hrdiny a jeho skutečným životem spočívalo v jeho neochvějné odolnosti tváří v tvář nepřízni osudu. Tato odvážná cesta však skončila. 14. ledna 2014. Javier Guzmán zemřel ve věku 69 let na komplikace způsobené nemocí. Jeho smrt zanechala celý mexický národ v truchlení nad ztrátou věrného bodyguarda, který zasvětil svůj život ochraně národní hrdosti. Gustavo Peña, přezdívaný El Halcón, Sokol, byl v roce 1970 nejvyšším vůdcem Mexika. Ve věku 27 let nosil kapitánskou pásku s absolutní rozvahou a autoritou. Byl to Peña, kdo rozhodující penaltu proti Belgii poslal Mexiko poprvé v historii do čtvrtfinále. Jeho výkon po celých 360 minut turnaje byl výkonem mistra obrany, ovládal tempo a poskytoval duchovní podporu celému národu. Jeho rozhodný pohled a neústupný duch se staly symbolem této zlaté generace. Po mistrovství světa v roce 1970 kariéra Sokola dále vzkvétala v několika prestižních klubech, jako jsou Cruz Azul, Monterrey a Laguna. Byl vzorným profesionálním hráčem, vždy dodržoval zdravý životní styl a vysokou profesionální etiku. Po odchodu do důchodu přešel k trénování a zanechal významnou stopu v objevování mladých talentů pro mexický fotbal. Peňův osobní život byl úžasnou rovnováhou mezi leskem hřiště a soukromým životem s velkou rodinou. Vždy byl respektován jako starší fotbalového světa. Čas však nikoho nešetří a v posledních letech života čelil Alzheimerově chorobě, nepříteli, který mu ukradl ty nejkrásnější vzpomínky, jako například jeho gól v dresu Azteka. S erozí paměti bojoval oddanou péčí o svou manželku a děti. Tato slavná cesta nakonec tiše skončila. Gustavo Peña zemřel 19. ledna 2021 ve věku 78 let. Úmrtí El Halcóna zanechalo hluboký smutek, ale obraz odvážného kapitána bude navždy utkvělý v paměti mexických fotbalových fanoušků. Mario Pérez, často nazývaný Pichoyos, je na seznamu z roku 1970 zvláštním případem.
Ačkoliv statistiky uvádějí jeho 43leté stáří, možná chybný výpočet ve statistickém dokumentu, protože se ve skutečnosti narodil v roce 1946 a v té době mu bylo pouhých 24 let. Energie, kterou na hřišti vyzařoval, byla bezmezná. Pérez, který hrál na pozici krajního obránce, byl věčným strojem, který plynule přecházel mezi útokem a obranou po dobu 360 minut. Jeho výkony prokazovaly neuvěřitelnou výdrž. Na křídle byl nebezpečnou útočnou hrozbou, poskytoval přesné centry a vždy byl na místě, aby kryl obranu. Po úspěšném turnaji se kariéra Maria Péreze propletla s klubem Amerika, kde se stal ikonou loajality a stability. Po odchodu do důchodu si zvolil klidnější cestu, daleko od mediální pozornosti, aby se zaměřil na správu místních sportovních zařízení a žil klidný život se svou rodinou. Pérez je introvertní člověk, který věnuje velkou část svého času osobním koníčkům, jako je zahradničení a péče o svou zahradu. Spojení mezi jeho rolí tichého hrdiny na křídle a jeho skutečným životem spočívá v jeho vytrvalosti a oddanosti tomu, co miluje. Dnes, v 78 letech, žije Mario Pérez klidný život se svou rodinou. Jeho cesta je důkazem síly disciplíny a vědeckého životního stylu. Stále se pravidelně účastní zápasů veteránského fotbalu, aby si udržel zdraví, a plamen vášně v něm hoří stejně jasně jako během oněch mexických let. José Vantolrá stělesňoval krásu evropského fotbalu v srdci Mexika. Syn španělské legendy Martího Vantolry, José ve věku 27 let předvedl na mistrovství světa v roce 1970 pozoruhodné dovednosti. Odehrál celých 360 minut na pozici pravého obránce a byl nejen solidní v obraně, ale také předvedl mistrovskou techniku v zacházení s míčem. Vantolráův výkon v daném roce prokázal moderní přístup ke hře, výjimečné situační povědomí a neuvěřitelně elegantního ducha. Jeho klubová kariéra vzkvétala v Toluce, kde byl považován za jednoho z nejlepších obránců v historii týmu. Po odchodu do důchodu v roce 1970, hned po mistrovství světa, se vydal zcela jinou cestou, obchodem a vrcholovým managementem. Díky silnému vzdělání dosáhl Vantolrá velkého úspěchu v podnikání a stal se prominentním podnikatelem v Mexiku. Jeho osobní život je vzorem úspěchu a diskrétnosti. Velkou část svého času věnoval filantropii a sloužil jako most mezi mexickou a španělskou fotbalovou kulturou. Nejvíce podněcující je spojení mezi jeho rolí na hřišti a skutečným životem. Elegantní vystupování tichého hrdiny mu umožňovalo vést své podniky se stejným klidem, jaký kdysi projevoval při obraně pravého křídla. Dnes, ve věku 82 let, si José Vantolrá užívá naplňujícího života se svou rodinou a jeho cesta svědčí o tom, že úspěch sahá za hranice zelené trávy a zahrnuje trvalé hodnoty v životě. Javier Valdivia, kterého fanoušci láskyplně přezdívali El Cabo, byl v tom roce klíčovou útočnou silou Mexika. Ve věku 28 let zanechal trvalý dojem 2 klíčovými góly v přesvědčivém vítězství nad Salvadorem. Valdivia disponoval inteligentní hrou, vynikajícími pozicemi a klinickým zakončením. Jeho výkon na mistrovství světa v roce 1970 byl v pravý čas brilantní. V nejtěžších chvílích skupinové fáze zažehl naději pro celý národ. Po úspěchu na mistrovství světa se Valdiviova kariéra úzce spjala s klubem Guadalajara, kde se stal součástí generace Campeonísimo. Po odchodu do důchodu fotbal neopustil, ale přešel k trénování mládeže a sportovnímu managementu ve svém rodném městě Jalisco. Valdiviův osobní život je poměrně jednoduchý. Většinu času věnuje rodině a své neochvějné vášni pro sport.
Valdivia je veselý společenský muž, kterého přátelé a kolegové vždy milují pro jeho upřímnou osobnost. Spojení mezi jeho rolí zabijáka v pokutovém území a jeho skutečným životem spočívá v jeho schopnosti chopit se příležitostí a v jeho oddanosti práci. Dnes, ve věku 83 let, žije Javier Valdivia poklidným životem se svou rodinou. Občas stále chodí na stadion fandit svému starému týmu, jeho vášeň pro fotbal stále hoří stejně jasně jako v slavném létě 1970 a inspiruje mladší generaci svým úsilím a vytrvalostí. Aaron Padilla na mistrovství světa v roce 1970 stělesňoval eleganci a mistrovskou techniku na levém křídle. Ve 27 letech se mu díky oslnivému driblingu a neuvěřitelné rychlosti přezdívalo El Gansito. Padilla nebyl jen čistý křídelník, hrál s duší umělce a vždy dokázal elektrizovat tribuny svými spontánními a nepředvídatelnými pohyby. Jeho výkon v tom roce byl samotnou esencí podmanivého útočného stylu, po kterém Mexičané dlouho toužili. Padillova kariéra po roce 1970 dále vzkvétala v Pumas Unam a později v Atlante. Po odchodu do důchodu se stal významným fotbalovým administrátorem, působil jako prezident Rady rozhodčích a měl značný vliv v Mexické fotbalové federaci. Jeho osobní život byl propleten se společenskými a charitativními aktivitami. Byl oddaným otcem bývalého hráče Aarona Padilly Jr. Padilla vždy následoval filozofii oddanosti a integrity. Obraz fotbalového umělce jakoby dokonale stělesňoval jeho život. Do fotbalu důsledně vnášel férovost a krásu ve všech svých funkcích. Tato slavná cesta však bolestivě skončila v rukou neviditelného nepřítele. 14. června 2020, uprostřed globální pandemie, Aaron Padilla zemřel ve věku 77 let v důsledku komplikací způsobených onemocněním COVID-19. Jeho úmrtí zanechalo v srdcích fanoušků obrovskou prázdnotu. Jeho odkaz není jen o krásných hrách, ale také o podnětném životním příběhu plném oddanosti až do posledního dechu. Héctor Pulido je srdcem a duší zálohy, střední záložník s obrovskou výdrží a mistrovskou taktickou vizí. Ve 27 letech odehrál Pulido 270 minut s velkou odvahou a fungoval jako perfektní spojnice mezi obranou a útokem. Díky svému ohnivému bojovému stylu a vynikající schopnosti získávat míč podal vynikající výkony a pomohl Mexiku kontrolovat zálohu proti silným soupeřům. Je to pilný a svářeč, vždy připravený obětovat se, aby jeho spoluhráči dále na hřišti mohli zazářit. Po mistrovství světa v roce 1970 byla Pulidova kariéra propletena se zlatým věkem Cruz Azul, kde vyhrál řadu šampionátů a stal se jedním z nejlepších záložníků v historii klubu. Po odchodu do důchodu přešel k trénování a dosáhl velkých úspěchů, zejména v vedení Cruz Azul. Pulidův osobní život byl poměrně soukromý. Byl známý jako muž s integritou, oddaný své rodině a rozvoji mládeže. Vždy se řídil filozofií: tvrdě pracuj v tichosti a nech úspěch mluvit sám za sebe. Spojení mezi jeho rolí na hřišti a jeho skutečným životem spočívalo v neochvějné oddanosti a loajalitě. Tato slavná cesta však skončila. 18. února 2022 Héctor Pulido zemřel ve věku 79 let. Jeho odchod je pro mexický fotbal velkou ztrátou a zanechal po sobě odkaz neúnavné bojovnosti a života plně zasvěceného tomuto sportu. Antonio Munguia byl klíčovým článkem v systému trenéra Raúla Cárdenase na mistrovství světa v roce 1970.
Ve věku 27 let s 263 minutami na hřišti vykonával nejnáročnější obranné úkoly ve středu pole. Munguia nebyl nijak okázalý, ale disponoval neuvěřitelně houževnatou bojovností a vynikajícími schopnostmi v obranných zákrokech 1 na 1. Jeho výkony prokazovaly ocelovou vyrovnanost a disciplínu, kdy vždy zajišťovali bezpečnost mexického středu pole před přímými útoky soupeře. Jeho kariéra po turnaji z něj udělala nenahraditelného pilíře Cruz Azul v jejich vrcholných letech. Po odchodu do důchodu si Munguia zvolil klidný život ve svém rodném městě Morelos. Účastnil se místních tréninků mládežnického fotbalu a věnoval čas své rodině. Byl to upřímný a laskavý muž, který se vždy vyhýbal pozornosti médií. Zdálo se, že obraz tichého hrdiny na hřišti se stal jeho podstatou. Byl spokojený s tím, co přispěl, a nacházel radost v klidu prostého života. Tato klidná cesta však skončila. 8. ledna 2018. Antonio Munguia zemřel ve věku 75 let na srdeční problémy. Jeho odchod zanechal fanoušky v truchlení nad ztrátou oddaného záložníka, který tiše tkal slavné úspěchy pro národní fotbal svým tichým potem. José Luis González, často známý pod přezdívkou La Calaca, byl v tom roce skvělým ofenzivním záložníkem Mexika. Ve 27 letech odehrál 247 minut a vstřelil jediný mexický gól ve čtvrtfinále proti Itálii. Gól, který nechal celý národ zatajeným dechem v naděje. Díky své vynikající individuální technice a silné střele z dálky podal González oslnivý výkon a dokázal, že je jednou z nejinteligentnějších myslí mexického fotbalu své doby. Hrál s úžasnou grácií a ostrostí. Po mistrovství světa v roce 1970 jeho kariéra dále vzkvétala v Pumas Unam a později v Toluce. Po odchodu do důchodu se González věnoval trénování, ale brzy si uvědomil, že jeho vášní je vzdělávání a rozvoj sportovního ducha u dětí. Jeho osobní život byl propleten s neúnavným úsilím o zlepšení života chudých hráčů. Byl to muž s hloubkou, milovník filozofie a vždy se na život díval optimisticky. Spojení mezi jeho rolí tvůrce hry na hřišti a jeho skutečným životem spočívalo v jeho schopnosti inspirovat. Tato intelektuální cesta však předčasně skončila. 8. září 1995 zemřel José Luis González ve věku 52 let v důsledku vážné nemoci. Jeho předčasná smrt zanechala v mexické fotbalové komunitě nesmírný zármutek nad ztrátou velkého talentu s laskavým srdcem. Horacio López Salgado byl ve svých 21 letech jedním z nejmladších členů. Přestože odehrál pouze 120 minut, jeho mládí a nadšení zanechali na odborníky silný dojem. Salgado byl bystrý útočník, ochotný agresivně využít i těch nejmenších prostorů k vytvoření šancí. Jeho výkon v tomto turnaji prokázal nebojácného ducha, příslib zářivé budoucnosti mexického fotbalu po 70 letech. Salgadova kariéra skutečně explodovala po mistrovství světa, když se přestěhoval z Ameriky do Cruz Azul, kde se s více než 130 góly stal nejlepším střelcem klubu všech dob. Stal se ikonou efektivity a vytrvalosti. Po odchodu do důchodu se věnoval trénování a rozvoji mládeže, přičemž si vždy zachoval klidné a profesionální vystupování. Salgadův osobní život je velmi stabilní. Velkou část svého času věnuje rodině a své vášni pro golf. Zdá se, že image potenciálního explozivního talentu na hřišti se přenesla i do jeho kariéry po fotbale.
Vždycky věděl, jak si v průběhu let udržet formu a status. Dnes, v 76 letech, Horacio López Salgado žije naplňujícím životem, stále se často objevuje v televizi jako bystrý komentátor a inspiruje mladší generace útočníků svým zabijáckým instinktem a oddaností profesi. Guillermo Hernández, hrdě přezdívaný El Campeón, byl ocelovým obráncem Mexika. Přestože na mistrovství světa v roce 1970 odehrál kvůli silné konkurenci pouze 90 minut, jeho třída byla nepopiratelná. Ve 27 letech Hernández nabízel spolehlivost a neústupného bojovného ducha. Jeho výkon, i když krátký, prokázal charakter obránce, který se zúčastnil 2 mistrovství světa, vždy připraveného obětovat se pro svou zemi a splnit svůj úkol s maximální koncentrací. Kariéra El Campeona byla propojena s jeho slavnými lety v Club America před přechodem k trénování. Po odchodu do důchodu se stal jedním z nejvlivnějších trenérů a vedl řadu týmů v mexické národní lize. Hernándezův osobní život je vzorem vážnosti a disciplíny. Žije skromně, miluje svou rodinu a vždy dodržuje etické hodnoty ve fotbale. Nejvíce podněcující je spojení mezi jeho rolí ochránce na hřišti a jeho skutečným životem. Zůstává silnou oporou pro své děti. Jeho syn se také stal profesionálním fotbalistou. Dnes, v 82 letech, žije Guillermo Hernández poklidným životem. Jeho cesta je důkazem vytrvalosti a neochvějného odhodlání. Vždy s čistou láskou sleduje pokrok mexického fotbalu. Enrique Borja ve věku 24 let vstoupil do mistrovství světa v roce 1970 jako superhvězda, národní idol. Navzdory omezené hrací době, 68 minut, kvůli lehkým zraněním měla Borjova přítomnost na hřišti vždy zvláštní kouzlo. Nebyl jen talentovaným útočníkem s vynikajícími zakončovacími schopnostmi, ale také kulturní ikonou, schopnou jediným během strikeoutu strhnout miliony srdcí. Borjova kariérní cesta v Club America byla velkolepou ságou, kde získal 3 tituly nejlepšího střelce v řadě a stal se nesmrtelnou legendou. Po odchodu do důchodu se na hřišti nezastavil, ale vystoupal do nových výšin jako prezident Necaxy a později prezident Mexické fotbalové federace. Borja je také televizní hvězdou a světově uznávaným fotbalovým komentátorem. Jeho osobní život je dokonalou směsicí lesku a intelektu. Žije brilantní, ambiciózní život, ale také život plný soucitu a charitativních aktivit. Spojení mezi jeho zářící hvězdou na hřišti a jeho skutečným životem je pozitivní energií. Dnes, v 79 letech, zůstává Enrique Borja silnou a respektovanou osobností regionálního fotbalu a jeho cesta nadále inspiruje ostatní k plnohodnotnému životu s vášní a velkým nasazením.